třeba až před 3 rokama jsem si tak nějak řekla, jo, tak už bych si asi mohla říkat profi akrobatka, ale že se tím budu někdy jako v podstatě živit, to mě nikdy nenapadlo. Jak jsem se dostala k akrobaci? Úplně náhodou. Já jsem původně začala s pole dance, když mi bylo 18, protože to byl jediný zvláštní sport, který se dal v Českých Budějovicích dělat. Když jsem se přestěhovala do Prahy, tak jsem hledala nějakou možnost workshopu pole dance a místo toho jsem narazila na kruh a na šály. Já jsem předtím o nich vůbec nikdy neslyšela, maximálně jsem je viděla v cirkusu, tak mě to zaujalo a chtěla jsem to zkusit. Začátky byly těžký. Já jsem naskočila do kurzu, který už měl půl roku náskok, ale v tu dobu se neotvíral žádný začátečnický. Bolí to, ano. Bolí to jak fyzicky, tak i ego, protože když potom nezvládáte s těma svýma kurzistkama nebo s holkama, co s váma chodí na kurz, bejt vlastně na stejno, dělat ty prvky, co oni, tak je to trochu nepříjemný, ale já jsem potom začala trénovat 5krát týdně a vlastně jsem to dohnala. Asi mám ráda právě, když mi ty věci začnou jít. Takovej ten zlom, kdy to začne fungovat. Mě baví ten pocit, když můžu vystupovat. Ty pocity, když vám ty lidi tleskají, jsou úplně neuvěřitelný. Největší výzva, asi vejšky jsou pro mě velká výzva. Já celkově nemám ráda výšku, proto dělám závěsnou akrobaci. A vlastně kdykoliv se musím pustit do nějaký vejšky, tak je to stres. To já potom jsem schopná i onemocnit a tak, že to mám jako hodně psychosomatický, ale i přesto s tím bojuju. Co se týká těch vejšek, tak je můj úspěch, že jsem vystupovala ve 20 metrech, kdy nás v jednu chvíli vyvezli i do 40, což bylo docela děsivý. A řekli nám to až pak. A potom asi spirála, vzkříšení v nový spirále. To je můj první divadelní projekt. Mně možná přijde, že ty věci jdou ve vlnách, že buď máte úplnou pauzu, anebo máte 10 vystoupení za 1 měsíc a je pak hrozně těžké se na všechno poctivě připravovat. Občas mám takový chvíle, kdy si fakt potřebuji vorazit, ale nemůžu. Já si myslím, že nás všechny spojuje to, že nás to baví, že se chceme posouvat, že se v tom podporujeme. Ta komunita kolem akrobacie je hrozně krásná, protože jakmile máte společný zájem, tak mi přijde, že si okamžitě rozumíte. Já se nikde necítím tak strašně dobře jako s lidma, který se pohybují kolem akrobacie. Nedávno jsem začala i s párovou akrobací, protože jsem se z toho vzduchu chtěla trošku uzemnit. A na párovce mám ráda to, že to není o vás, ale i o tom druhém. Musíte si s parťákem věřit. Já mu věřím a doufám, že on to vidí stejně. Jo, takhle. Myslím, že nejlepší je vidět, čeho je vlastně člověk sám schopný, kam se dokáže posunout a jaká vlastně kravina mu dokáže udělat strašnou radost. A navíc ta komunita je prostě naprosto skvělá a tohle jsou lidi, se kterými chcete sportovat, se kterými se chcete vídat dál. Souhlasím, no. Ta komunita je úplně fantastická. Samozřejmě je to sport, u kterého víte, co se děje s vaším tělem, trénujete ho, víte, co bude dělat.
naprosto. Nikdy se nic nestane. Většinu času. Skoro, možná. Ne. Chcete nějakou vážnou odpověď? Neironickou. Pohyb je radost a je to vášeň a je to něco, bez čeho bych nemohla bejt. Ve chvíli, kdy třeba odjedu na dovolenou a jsem nucena 7 dní na ten kruh nevlízt, tak mi to hrozně chybí, i fyzicky, i psychicky. Takže možná bych to přirovnala k lehké závislosti. Teď už. Ale úplně nejradši mám ty tréninky, když toho mám moc v osobním životě a jdu jenom vypnout hlavu.